Scháním něco, co ještě nikdo nikdy neviděl. Urania uvádí. Co je kruci tohle? Je to dinosaurus. Je roztomilý. Jmenuje se Albert. Měl bys o něm říct Vašim. Ani nápad. Nepochopili by to. Albert si vybral mě. Mám za něj odpovědnost. Můj kamarád dinosaurus. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Znáte Bořka, všechno zpraví. Znáte Bořka, šikulu. Béďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno zpraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno zpraví. Znáte Bořka, šikulu. Nový domov pro Pepu. No, nazdar. Vaše podlahová prkna jsou napadená hnilobou, pane Peterko. Štěstí, že jimi prostrčíte jenom nohu. Jen nohu? Pro pána, je to vážné, Bořku? No, víte, to je tak. Podlahová prkna začnou hnít tehdy, když se k ním dostane voda a pak pořádně nevyschnou. Když to nenapravíme, může tu schnít všechno. Pro krindáčka, no, to zní dost beznadějně, Bořku. Můj vlhkoměr ukazuje, že může být napadeno i zábradlí. Opravdu? Zatím se zdá být v pořádku. Jejda. Žádný strach. My všechno opravíme, ale musíme natřít podlahu chemickým přípravkem. To té mojí alergii asi moc neprospěje. Asi neprospěje. Obávám se, že Pepovi to taky neprospěje. Radši byste odsud měli tak na den odjet. No, mohl bych jet k sestře Fanince, ale Pepa tam se mnou nemůže. Sestra říká, že je pěkný rošťák. Pěkný rošťák, Tak to by nešlo, ale my pro něj najdeme nějaké vhodné místo. Já se vydám k Jackovi a zařídím, aby Danta schnilá prkna odvezl. Dobrá, jsme domluveni. Uvidíme se. Uvidíme se. Takhle to je, Jacku. Pepa teď nemá kde být. S tím vám bohužel nepomůžu. Ale tati... Dneska mi přivezou zboží, čeká mě spousta práce. Tati... Co je, milý, chtěla si něco? Ano, Pepa u nás být může. O tom tedy pochybuju. Postarám se o něj. Jsme domluveni, ale jen když tu nebude překážet. Jo, jsi báječný, tati. A jak to vypadá s Danem? Moc dobře. Připraven, Dane? Tam to dám, ty dám. Cože? Ano, jsem připraven, milý. Ještě zajdu pro speciální nátěr. Naschledanou, Jacku. Polož to tady, Dane. Dobře, milý. Tam to dám. Mám pro vás dobrou zprávu, pane Peterko. Pepu si zatím vezmeme k nám. Opravdu, milý? No, to je báječné. Hned pro něj dojdu. Ahoj, Bořku. Nazdar, Týno. Kde je pan Peterka? Zrovna šel pro Pepu. Hned tu bude. Pojď dovnitř, Pepo. Víš, musíš na čas k Jackovi. Na čas k Jackovi. Tak už jsem tu zpátky. Jejda. Je to špatné, Bořku. Nechce se mu do klece. Měla bych nápad. Položte tu klec tady na zem. Dobře. Teď ustupte. Výborně, milý. Ano, jistě. To bylo chytré. Já už budu muset jít. Sbohem, Pepo. Sbohem, Pepo. Nebojte, pane Peterko. Já se o něj postarám. A my zas dáme do pořádku vaši podlahu. Mám pravdu, Parto. Dokážem to opravit? Jasně, dokážem. Takže, Tome, tohle nové zboží dej tamhle, prosím. Jasně, Jacku. Ahoj, tati. Ahoj, Tome. Nazdar, milý. Takhle je to správně, Jacku. Ano, Tome. Trochu doleva, trochu doprava.
Byla bych přijela dřív, ale Pepovi se nechtěla do klece. Trochu doleva? Kdo to řekl? Pozor, Tome! Je, promiň, Jacku, ale ty jsi řekl trochu doleva. Neřekl. Trochu doprava? Ale teď už vím, kdo to byl. Jak to jde, Bořku? Moc dobře, Béďo. Teď musíme ošetřit prkna ochranným nátěrem. Tady je, Bořku. Když se tím prkna natřou, už se tam ta hniluba nedostane? Přesně takhle to pracuje, Béďo. Ale moc příjemně nevoní, takže si musíme nasadit ochranné masky. A já zavolám Jackovi, že kontejner už je plný. Dobrý nápad, Týno. Bude bezpečnější, když Pepa zůstane uvnitř. On za to nemůže, tati. Tohle totiž papoušci dělají. Papoušci dělají. Jackovi stavebniny. Papoušci. Zdravím, Jacku, tady Týna. Promiňte, můžete mluvit hlasitě. Jacku, tady je Týna. Milý může Pepa, dojet pro kontejner. Dobře, Týno, hned ji tam i s Danem posílám. S Bohem. Kdo to je, tati? To byla Týna. Říkala, povím ti to radši venku. Pepíček. Tohle je lepší. Proč dělá Pepa takový rámus? Možná, že má hlad. Půjdu mu dát zrní. Ty musíš dojet pro kontejner. Já se o Pepu postarám. Tak jo, dobře. Jedeme, Dané. Hned jsem tady, Tome. Bez obav, Jacku, já to tady zvládnu. Pro mě je to totiž hračka. A je to. Dobrá, takže kam pak to tvoje zrní, milý, dala? Aha. Bezva, je čas na oběd, Pepo. Pepo? To ne! Trochu doleva, trochu doprava. Pozor, Tome! Kdo to řekl, jejde? Tome, co se stalo? Malem na mě ta paleta spadla, ale Pepa mi řekl pozor, Tome, akorát včas. No to mě podrž. No to mě podrž. Uá, pozor, Tome! Co se to tady děje? Milý, málem na mě spadla paleta, ale Pepa mě zachránil, viď, Jacku? Ano, je to tak. Je to moc chytrý papoušek. Že ano, Pepo? Moc chytrý papoušek, že ano, Pepo? A s podlahou jsme hotovi, Bořku. I zábradlí je v pořádku. Tak to můžu všem zavolat. Já to vezmu. Do toho, Pepo, řekni. Jackovi stavebniny. Moc chytrý papoušek. To byl Bořek. Pepa už může zase domů. Oh, tak dobře. Doufám, že se ti u nás líbilo, Pepo. Už jsem si tu na tebe zvykl, takže radši už vleď do klece. Do klece. Pana Peterku takhle neposlouchal. Zřejmě si tě oblíbil, tati. Oblíbil, tati. On mi řekl, tati. Mockrát vám všem děkuji. U mě je teď všechno jako nové. Není zač, pane Peterko. Jo, není zač. Pracovali jsme všichni. Něčeho jsem si všimla, pane Peterko. Co jste přišel, ani jednou jste ještě nekýchl. Je to zajímavé. Ani celou dobu u sestry Faninky jsem nekýchal. Vezu vám Pepu, pane Peterko. Oh, ahoj, milý. Ahoj. Teda, to bylo kýchnutí. Co vám je, pane Peterko? No, začalo mě hrozně lechtat v nose. Pro pánička, už je mi jasné, na co je pan Peterka alergický. Je to Pepa. Řekl bych, že máte zřejmě pravdu. Co je to alergický? To znamená, že když je Pepa na blízku, začne pan Peterka hrozně kýchat, víš? To se bude muset Pepa zase přestěhovat. Myslím, že bohužel. Bohužel ano, Béďo. Budeme mu muset najít nějaký nový domov. Milý, myslíš, že by mohl třeba... Zůstat u nás? Ano, to by bylo bezva. Bude na to mít stejný názor i tvůj tatínek, milý? Zní to divně, ale bude nadšený. Nadšený! Dobrou noc, Dané. Dobrou noc, Tome. Dobrou, Pepo. Dobrou noc. Dobrou noc.
Dobrou, tati. Dobrou, milí. Dobrou, milí, dobrou, tati, dobrou, Dane, dobrou, Tome. Dobrou noc, Pepo. Dobrou noc, Pepo.